Hana neměla štěstí na své partnery. O Milanovi si myslela, že je to ten pravý. Ale poslední dobou se něco pokazilo. Milan na ní začal vidět jen samé mouchy a minulý týden jí řekl, že vypadá hrozně a že by se sebou měla něco udělat. Musela mu dát za pravdu a rozhodla se to řešit. Jak jí v tom Tomáš Arsov pomůže, se necháme překvapit. Dobrý den. Dobrý den. Já vás vítám, těší mě Tomáš Arsov. Hanka. Hani, já vás tady vítám u mě v salonu a než mi řeknete, proč jste sem přišla, s čím vám můžu pomoci, tak vám odložím a nabídnu vám něco k pití. Kávu, vodu, čaj. Kafe. Jo? Tak jo, tak já vás poprosím, pojďte mi ty věci, já vám odložím. Já vám je dám do šatny a půjdeme se spolu posadit nahoru, kde si popovídáme. Mm-hmm. Jo? Tak, děkuju moc a pojďte za mnou, prosím. Hani, teď máme tady chvilinku pro sebe, abyste mi řekla vlastně, co vás sem přivádí, co byste sama ze sebou chtěla udělat a pro mě je vždycky důležitý vědět, aby byste mi to řekla první, protože já když vám řeknu, co s váma budu chtít udělat, tak vás budu ovlivňovat a to já právě nepotřebuji. Takže řekněte mi vlastně, co vás vedlo k tomu, že jste se rozhodla ze sebou něco udělat a jak vy sama se vidíte. No, jak já se sama vidím, asi tak jako šedá myška. To znamená, že prostě taková nevýrazná, obyčejná ženská, která je doma, prostě funguje, snaží se udělat pro toho partnera to pohodlí doma. A takhle jste k tomu vždycky přistupovala, nebo se to změnilo třeba během nějak posledních pár let nebo s příchozím partnerem? No, víceméně vlastně je to pár let určitě, protože já více jak dva roky jsem u kadeřníka nebyla. Uh-huh. A důvod? No, důvod, finance a tak jako proč? Uh-huh. Že jako to nemám potřebu, jako já... neměla jsem potřebu se sama se sebou něco dělat. Uh-huh. A vidím teda, že máte odbarvený a následně natonovaný konce vlasů, tak to vám dělal kdo, nebo sama jste si to dělala? Kdysi jsem to byla jenom tak jako, že vyzkoušet, uh-huh. Uh-huh. Uznámí. Dobře, takže sama od sebe vlastně nemáte jako vůbec potřebu nějak řešit jakoby vlasy, kadeřníka a tyhle ty věci s tím spojený? Ne. No tak jako nemám, protože za prvý jakoby finančně to není tak jako úplně košer, abych si to prostě mohla dovolit. Dovolit, tak. A když už teda tady jste a mohla byste si vybrat úplně cokoliv na světě, tak mi řekněte, jak byste chtěla vypadat. No, tak aby se ze mnou každý chlap otočil. Správně. A aby to určitě nebylo náročný na údržbu. Ano. Je aby to člověk ráno mohl jenom učesat, při nejhorším to stáhnout trošku do toho, do culíku. Koukám, že teda jakoby ten culík je pro vás dominantní. Je to tak? Je to tak? Trochu jo. Nosíte často culík? Mm, pravidelně. Protože já jako rozpuštěný vlasy mám, když se na sebe podívám v zrcadle, tak mám pocit, že jsem strašně, mě to ten, jakoby ten obličej zúží. Mm-hmm. Radši si to pro mě, pro moji praktičnost, si ty vlasy stáhnu do té gumičky. A co na to říká přítel nebo manžel nebo... Partner. Partner, máte partnera. Co na to říká? No tak co na to říká? Já jsem tak pro ně tak jako víceméně zanedbávaná žena, která se o sebe nestará, která prostě nedbá na to, aby chodila v oblíkaná z poslední módy, aby se líčila. A tohle prostě... všechno on vám řekl, nebo jo? Ano, bylo mi to vmeteno do obličeje vlastně v rámci mm-hmm. hádky, která vznikla po večírku, když mi byl oznámit, že jede s pár kolegama z práce, vlastně jede na ně na víkend, ale že pojede beze mě. Aha. Ať se nejdřív za sebou zamyslím, proč chce jet sám, proč jede, chce jet beze mě. A abych prostě si zamyslela nad tím, proč a z jakého důvodu. Mm-hmm. Což jako bylo mi vmeteno do obliče, že jsem prostě už šmudlá, která se o sebe nestará, která prostě chodí oblíkaná, takže by se za ní opravdu, by se o ní ani to kolo, jak se říká lidově, nikdo neopřel. A tohle všechno vás teda vedlo k tomu, že jste se rozhodla se sebou něco konečně udělat. Samozřejmě. Až vlastně tenhle ten impuls musel přijít, aby vy jste se sama rozhodla. Mm. Jo?
Dobře. Teď mi ještě řekněte, jak vlastně byste řekla, že byste chtěla vypadat tak, aby se za váma každý otáčel. Je to tak? Takže jak vnímáte třeba nějaký extravagantní věci sama? Protože když nosíte ten sulík, tak to je taková ta obyčejná věc, že to si dokáže udělat každý. Ale co třeba nějaký extravagantní styly věci, jak k tomuhle nahlížíte? No, když je to dobře udělaný, tak proč ne? Jako pokud to není náročné na úpravu, tak do nějaký takovýhle lehký arogant, jakoby tý extravagance bych jakoby klidně i šla. A je to tak, že to chcete přijmout sama za svoje vlastní touhu změnit se? Ano. Nebo to děláte kvůli tomu partnerovi? Ne, když už mi dal ten impuls, tak sama vlastně víceméně, proč jsem tady, tak jsem tu sama za sebe. Mm-hmm. Chci něco sama, konečně sama se sebou udělat, aby si mohl říct, jo, mám takovou a tak mám tam prostě fajn ženskou, která se najednou se jí otevřely oči, že se dokáže v sebe postarat. A za kterou se bude třeba rád vracet domů z té práce. Asi tak? Další věc, která pro mě bude hodně důležitá, je věci, které nemáte ráda a které byste třeba na sobě vůbec nechtěla mít. Tak teď momentálně mě nic jako... Dám třeba příklad, když vás nic nenapadá. Co když se rozhodnu, že vás ostříhám úplně nakrátko? No, tak to nepřipadá v úvahu. Takže vlastně. Tak já potřebuji, abyste mi to takhle popsala. Nakrátko určitě ne. Nakrátko určitě ne. Já nevím, trošku jenom zastřihnout, jakoby zastřihnout konečky, něco s tím vytvořit, aby to nebylo jako nakrátko určitě ne. Dobře, a barvy? Co se týče barev? To je jako... Co když vám udělám třeba zelený puntíky? Pokud to nebude moc, tak proč ne? Dobře. Tak jo, mně tohle určitě stačilo. Já si myslím, že jsme si řekli tak nějak zhruba, kam bychom se mohli ubírat a čemu bychom se měli vyvarovat a přesunul bych se teda a zašli bychom nějak s celkovou proměnou. Dobře. Tak. Hani, já vás vítám tady u nás na kosmetice. Já vám představím, to je Alena, naše kosmetička. Dobrý den, Hanka. A já vás tady teď nechám a Alena vás připraví obličejově, udělá vám nějaký lehký kosmetický zákrok a připraví vlastně pleť na to, aby jsme potom mohli dělat hezký make-up a všechno vám popíše a vysvětlí, jak se o pleť starat. Jo? Mm-hmm. Já se zeptám ještě, Alčo, třeba když vidíte takhle Hanku na první moment, co byste doporučila udělat, aby to nebylo moc zásahový, protože aby ty dámy i divačky uměly sami se o sebe pečovat doma a před make-upem, co je třeba dobrý udělat? Tak určitě uděláme dneska takový základní ošetření, peeling, lehkou rukou masáž kolem očí taky, aby nebyly unavený a potom dáme nějakou masku výživnou. Dobře, tak jo. Takže nechám to na vás, dámy, a já si vás potom vyzvednu. Dobře. Jo? Tak užijte si to. Mm-hmm. Zatím. Se vás chci zeptat, jestli chodíte na kosmetiku, nikdy jste nebyla. Nikdy jsem nebyla. Nevíte, co vás čeká, tak já vás poprosím, jestli si odložíte. Já vás tady položím na lehátko, přikryju a potom vám řeknu, co a já. Mm-hmm. Nikdy jsem v žádném takovéhle podniku nebyla. Je to prostě něco nového pro mě, je to zajímavý. A impuls byl ten, abych nebyla prostě šedá myška, jako... abych sama ze sebou něco udělala, abych se za mě nikdo nemusel stydět, abych nemusela prostě poslouchat to, že furt jsem neupravená, nehezká. Hanku teď necháme rozmazlovat v rukách kosmetičky a jdeme se podívat za týmem Tomáše Arsova. Uvidíme, co na šedou myšku Hanku říkají. Milí kolegové, máme tady proměnu Hanky. Abych vám popsal, jak vypadá. Měl jsem možnost s ní chvilku mluvit a než se pustíme do proměny a abych vám ji představil, tak vlastně třeba vlasy nosí úplně v culíku, stažený, chce se změnit na popud manžela. Byl s ní někde na večírku a ona se tam necítila dobře a byly tam nějaký její konkurentky, když to řeknu v uvozovkách, a ona vlastně jí to nastartovala k tomu, že by se chtěla cítit líp. Nosí vlasy stažený v culiku, má je od hlavy nebarvený, 2 roky nebyla třeba u kadeřníka, má ty vlasy odbarvený v koncích na zrs, takovou medovou, což si myslím, že úplně barvovej typ není její, že by měla nosit takovýhle medový a nějaký oranžový barvy.
A co se týče třeba pleti, tak má hodně takovou suchou, jako unavenou, strhanou, nelíčí se vůbec. Takže by bylo potřeba s ní něco udělat, ukázat jí, jak by se třeba měla líčit, aspoň trošku, aby to vypadalo dobře a poradit jí. Já se nelíčím, protože je to, pro mě je to jakoby zbytečná ztráta času. Tím, že si sama sobě nevěřím, tak nemám potřebu. A co se týče oblíkání, tak to oblečení vypadá hodně jako už onošeně, už jako opotřebovaně, naprosto nesladěně. Osvěžíme. No, osvěžit, ale jako tam byly třeba botasky, že jo, nějaký kalhoty, svetr, úplně to k sobě jakoby neladilo. Takže dát jí nějaký takový styl, by vypadalo dobře, dodalo jí toto sebevědomí. Styl oblíkání mám ráda jednoduchý, volný věci, prostě tak, abych se v tom cítila přirozeně. Kalhoty, halenky, trička. Jsem tam někdy, když šaty, ale to je výjimečně. Já myslím, že to zvládneme. S tím si pohrajeme. Jo? Jo. Super. Hani, jdem se pustit do proměny. Těšíte se? Mhm. Jo? Tak. Těším. Ukážeme si teda ty vaše vlasy rozpuštěný. Normálně vlastně nosíte často culík, jste říkala, že? Tak, vy jste mi říkala, co byste chtěla, co byste nechtěla. Teď budu mluvit já, co by vypadalo dobře. A rozhodně by to chtělo ty vlasy zkrátit. Jsou zbytečně dlouhý, nosíte to v tom culíku a vlastně je to takový celý zbytečný. A navíc teda mě se rozhodně nelíbí ty zesvětlený konce a do toho medovýho odstínu, protože si myslím, že vůbec nejste typ, abyste nosila nějaký zdrzavý medový odstíny. Jo? Co se týče dílky vlasů, bych to zkrátil na třeba někam sem pocať, a nějaký takový delší mikádo, protože ty vlasy máte rovný, jemný a ono to opticky to budeme jako klamat a uděláme tomu větší objem. Byť to bude kratší, ale opticky to bude vypadat, že těch vlasů je víc a udělá to hezkou linii. Jo? Protože jsou teď ty vlasy dlouhý, tak to vlastně máte kolem toho obličeje hrozně splihlý a zbytečně vás to dělá takovou smutnou a unavenou. Takže my tím, že to zkrátíme, získáme trošku ten objem a ten pocit těch plnějších vlasů. A co se týče té barvy, tak bych vás sjednotil na nějakou hezkou přirozenou hnědou, abyste neměla s tím problém, až to bude odrůstat, protože jste mi říkala, že nechodíte moc často ke kadeřníkovi a nemáte tu potřebu i z hlediska financí, takže aby to pro vás bylo dlouhodobě řešení a vypadalo to hezky, jo? Abyste nemusela chodit často ke kadeřníkovi, ale aby když to bude odrůstat, protože ten odrost tam mít budete, vždycky každému rostou vlasy, tak aby to nebyl diametrální rozdíl barevnosti. Ano? Takže ještě to jednou zopakuju, zkrátíme to do roviny, tím získáme trošku ten objem a i ten culík potom bude vypadat líp, když si budete dělat, jo? A tu barvu sjednotíme na nějakou hezkou hnědou, ono vás to zvýrazní a budete v tom vypadat taková jako příjemnější a svěžejší. Dobře. Jo? Tak, smícháme tady několik odstínů, protože potřebujeme zakrýt tu příšernou oranžovou, co má na těch koncích. A dáme jenom lehký přeliv, aby to zase nezatěžovalo ty její přírodní vlasy, aby jsme to tím nekazili. Takže se to tady takhle pěkně smícháme. Hanka podle mě má takovej zvláštní styl. Je to spíš styl trošku chlap, že jo, kalhoty, botasky, svetr, barvy k sobě moc neladí. Co se týče vlasů, tak má odrostlý vlasy hodně, má tam vlastně svoji barvu a v těch koncích má s nějakou kamarádkou si odbarvovali vlasy a udělali jakýsi styl ombre a natonovali to do měděných zrzavých odstínů, což si myslím, že jí vůbec nelichotí, protože není vůbec podzimní typ, takže by takový barvy neměla na sobě vůbec nosit. Barvu máme namíchanou. Ukazovat vám vzorník nebudu, protože jsem to míchal z více barev, takže byste z toho stejně nevěděla, co z toho bude. Ale jak jsme se domluvili, bude to vypadat přirozeně. Jo? Tak Háni, a povídejte. Jak jste mi říkala, že se chcete zalíbit tak, aby se za váma chlapi otáčeli? No, protože podle partnera jsem prostě domácí puťka, která se o sebe nestará. Jak se s tímhle pocitem žije? Dost blbě. No a teď co ten večírek teda, když jste říkala, že jste tam teda šla, on vás jako pozval, že teda bude nějaký firemní večírek, jak jste řešila třeba oblečení na takový večírek? Asi jste byla poprvé na něčem takovým, tak
Co se vám honilo hlavou, než jste tam šla? Jako vypadat hezky, abych neudělala ostudu, aby se za mě partner nemusel stydět a stejně prostě, i když jsem se snažila, stejně to prostě bylo špatně, protože po tom večírku, tak mi vyčet vlastně, jak vypadám, ať se na sebe podívám. A tohle proběhlo ještě jako úplně na tom večírku, nebo až když jste přišli domů? Ne, to dlouho po tom večírku, protože vlastně po tom večírku začal chodit pozdě domů. Mhm. Takže to bylo jakoby následek několika. Mhm. A na tom večírku třeba se k vám choval jak? Tak jako, jako jo, dobře, no, mám tam prostě partnerku, ale tak jako odtažitě prostě nedával tak nějak jako až moc najevo, že k sobě patříme. Nebylo to prostě podle vašich představ? Ne. Mně prostě přijde a nejde mi do hlavy, když tohle chlap udělá třeba jako u ženský, že prostě ty ženský se nechají takhle jako až srážet na dno. Dobře, prostě každý jsme nějaký a ten partner je s váma, protože jste nějaká. A on vás musel vidět, jako než jste šla na ten večírek, že nějak vypadáte. A to nebylo jako, že se z vás najednou stane během noci nebo během pár minut prostě úplně diametrálně jiná žena. Že on musel vědět, s čím tam jde a s kým a jak budete tak zhruba vypadat. Já se snažím trošku najít, kde je ten problém, jestli je ten problém v něm, anebo ve vás, anebo v kom. Ono vždycky každá mince má dvě strany. No tak to samozřejmě. A vždycky nějaká akce, reakce, všechno to spolu jakoby souvisí, jo. Takže on asi k tomu muselo něco přimět, že takhle jako reagoval. A jestli vy jste to jako nechala dojít k tomu, že tak se o sebe jako nechcete starat. V dnešní době je konkurence strašně velká, jo. A prostě chlapi jsou takový, takže když bude prostě ženská, se za ní otočí. A tam jde o to, že vy se nemusíte měnit úplně jakoby pro něj, kvůli němu. To, jak jste mi říkala vlastně na začátku a teď mi to všechno vyprávíte, to tam je potřeba, aby ta změna byla uvěřitelná a ty lidi a vlastně potažmo ten partner a ty chlapy, aby se za váma otáčeli, tak oni vám to musí věřit. A to jako není to jenom o tom, že my vás tady učešem, oblíknem, namalujem a potom prostě půjdete po ulici. A to, co z každého člověka vyzařuje, je prostě ve vás. A to vás ani učesáním, ani převlečením, to vám nikdo nezíská. Takže vy byste to v první řadě měla dělat sama pro sebe, aby vy jste se cítila dobře, a aby to pro vás bylo jakoby vaše přirozené prostě prostředí, to, že ráno vstanete a trošku se přimalujete, že budete myslet, že občas musíte zajít ke kadeřníkovi, taky samozřejmě z vás nemůžeme udělat najednou diametrálně úplně jinou osobu, ale vy to musíte přijmout za jako tu změnu, za svoji vlastní, aby ten chlap vám to uvěřil, abyste byla ta sebevědomá a ne, že to tak podívej, já jsem se teda kvůli tobě změnila, protože nějakou chvíli to bude hezký, ono se mu na to bude hezky koukat, ale furt to budete vy. Jestli tam není trošku to, že jste říkala, že jste ta domácí jako puťka, všechno připravený, vyžehleno, navaříno, jestli právě to není možná ta chyba. Že jako, že mu to vy se mu dáváte úplně na stříbrným podnosu. Hmm. A vemte si, jaký jsou chlapy, jo. Prostě každý chlap chce trošku bojovat a mít prostě pocit, že může o tu ženskou soutěžit a jít s ženskou, kterou chtějí mít všichni a on jí má jenom sám pro sebe. Ale to je právě možná to, já jsem nebyl na tom večírku, takže vám nemůžu říct, že to bylo tak a tak, ale z toho, co mi vyprávíte, mám z toho pocit, že prostě jako vás to semlelo, no. Prostě to absolutně není pro vás přirozený prostředí a prostě on očekával asi od toho trošku víc a vy jste v jeho očích nesplnila ten úkol a pak prostě vznikl tenhle problém. Samozřejmě vám pomůžeme, co nejvíc dokážeme, aby se to povedlo, ale jak říkám, tam potřebujete. Já z toho cítím to, že vy byste prostě měla být trošku víc jako sama za sebe a ne mu to dávat jako podnos, protože on vás bere jako samozřejmou věc a to je, víte, co je nejlepší, vždycky zakázaný ovoce, nejlíp chutná. A vy jste mu prostě jako úplně rozkládáte prostě na tom stříbrném táce a to je pro něj prostě automatická věc. On prostě ví, že přijde domů, že bude mít uvaříno. Neříkám, že nemáte vařit, ale prostě zapojit ho do toho. Měli byste spolu dělat nějaké věci, mluvit o tom, protože potom vznikají různé stavy takových věcí, že třeba vy si něco myslíte, ale on si třeba může taky myslet, že vy si myslíte něco špatného. A to jsou takové ty demagogie, co si ty lidi vymýšlejí v hlavě a když spolu nemluví, tak vznikají pak právě ty problémy.
Tak doufejme, že to, že ten boj vyhrajeme. No. To uvidíme. Tak. Já mám natřeno. Teďkon budete chvilku odpočívat, relaxovat. Můžete přemýšlet nad tím, co vás čeká příjemného. Po chvilce to budeme umýt, dáme tam nějaké ošetření. Pak budeme stříhat. Bude hotovo. Jo? Dobře. Hani, barva už zapůsobila, takže přesuneme se tady k mycímu boxu a budeme smýt, jo? Tak pojď. Tak se hezky položte. Já vám zapnu masáž. Ještě vám zvednu nohy a můžete relaxovat a odpočívat. Tak, Hani, máme umyto. Mm-hmm. Jste zvědavá na barvu? Jsem. Jak jste si užila mytí? Bylo příjemný. Co třeba takhle s přítelem zajdete někdy, já nevím, třeba na masáže nebo někam vůbec? Vůbec. Takže, jak jste říkala, naprosto žádný společný aktivity. Ne. Víte, třeba, a co by se stalo, kdybyste to třeba navrhla? Že byste si zašli třeba o víkendu na masáž nebo... Nevím, tak jako třeba asi... do divadla, chodíte do divadla? Ne. Vůbec. Vůbec. No. Co myslíte, že by se stalo, kdybyste navrhla teda nějaký společný program? No v té situaci, ve které jsme, tak asi nevím. To by radši šel, to by šel sama nebo s lidmi z práce. Fakt, jo? Mm. No a třeba řekla jste mu, nebo nebylo by třeba dobrý si s tím o tom promluvit, že jakože tohle to je třeba, jako pro mě samotného by to bylo třeba, kdyby to bylo opačně, tak by to bylo jako neúnosný. Že jako já bych řekl, že prostě tak asi to dál nejde, že jo? Jako se furt někomu přizpůsobovat je fajn, ale nejde to do nekonečna. No to je, mě to jako je to možný, je to pravda, ale prostě nevím, jestli tam mám prostě nějaký jakoby respekt, nebo jak bych to řekla. Nevím. Máte pocit, že žena musí mít takový ten jako obrovský respekt k tomu chlapovi a nemůže říct svůj vlastní názor? To záleží na tom, jestli nemá, když pokud nemá podkopaný sebevědomí, jako mám já. Hmm. Ještě teď jedna věc, kterou jsem si všimnul, když jsem vám měl vlasy, i teď, když to vyčesávám, strašně vám padají. Mm-hmm. A to je, mnohdy to může být spouštěč právě ten stres. Pozor na to, jo? Mm-hmm. Jako ono teď jako padají vám dost. Padají vám dost na to. A může to být právě všechno zapříčeněný tím všem, co prožíváte teď. Jako já vím, že to je těžký, ale opravdu bacha na to, protože to vždycky odnášejí vlasy. Mm-hmm. První. Mm. A budeme stříhat. Jo. No, a pak už to bude. Mm-hmm. Pak už doufám, že budete mít část z toho nově získaného sebevědomí někde hodně nahoře. No, já si myslím, že už tam postupně leze. Jo? Mm-hmm. Já třeba jenom teď podívejte se. Jenom teď jako ještě to samozřejmě není hotový. Ale když máte už trošku tu pleť, malinko ty vlasy, tu barvu, vypadáte úplně jinak, než když jste přišla. Máte v sobě takovou jako... energii a náboj. Beru si nůžky. No, tak jdem na to. Bojíte se? Mhm. Fakt? Trochu jo, ale na jednu stranu se i těším. Tak ono vždycky máte dlouhý ty vlasy, že jo, vám je zkrátím. Ale uvidíte, že se budete cítit jako lehčí, taková svobodnější. Mhm. Což si myslím, že ve vašem případě je hodně důležitý. Ta svoboda i pro vás vlastně. A víte, co se ještě říká, že ve vlasech se drží, jako v těch délkách těch vlasů se drží špatná nahromaděná energie. Mm-hmm. Takže teď mají předkonte, takže uvidíme, až vám to ustřihnu, jak se budete cítit. Nůžky, hřeben a i vlasový mák Tomáš Arsov jsou připraveni. Jdeme na to. Zvolil jsem pro ní účes razantního zkrácení, protože vlastně ty odbarvené konečky měla hodně suchý a zničený, takže jsem to dal pryč a má ty vlasy jemný a rovný.
tak jsme zvolili účes takový delší mikádo, by se dalo říct, a úplně dorovna, dotypa to zastřižené, protože to opticky dodá na objemu a je to takový klam, kde ty vlasy vypadají hustší. A barvu jsem zvolil o dost tmavší než její přírodní, protože ona má hezký oči, takže jí to zvýrazní ten výraz a vypadá hlavně víc žensky. Necháme na chvíli vlasy odpočinout a jdeme za stylistou Mirkem, ať dá Hance nový moderní švih, aby se líbila partnerovi. Hanka v mých očích, když jsem viděl poprvé, tak byla velmi takový smutný človíček, který v podstatě si asi moc se sebou neví rady. Ať se týče vlasů, make-upu i oblečení. Myslím si, že co se týče její postavy, je to krásná ženská, která si zaslouží se více prezentovat a více ukazovat a nemusí se schovávat v nějakých oversize konfekčních modelech, může více experimentovat. Hani, Tomáš mi už o tebe vyprávěl, takže mám malou představu o tom, co by tě dneska velmi zajímalo a co tě trápí. Tak ale konkrétně, teď jsem dneska já tvůj stylista, takže mi popovídej tvůj krásný příběh. Jak už jsem to vyprávěla Tomášovi, prostě chtěla bych se změnit, jakoby zvednout si to pošlapaný sebevědomí a vlastně zjistit, kde jakoby udělat, dokázat, že jsem, no ještě furt, že jsem, ale vyzvihnout tu ženskost. Tak, že jsi ženská, to vidíme. Dobře, takže to je pro mě velmi jednoduchý úkol. Já jsem rád při takové výzvě. Zeptám se, máš ráda nějaký konkrétní barvy, střihy, nebo se v podstatě podáváš tomu, co vidíš v obchodě, čapneš a jdeš? Ne, ono mi to, to, co vidím v obchodě, musíme, když padnout, jakoby, jak se říká, do voka. Když mi to padne do voka, fajn, tak to beru, ale jakmile mi to nepadne do voka, tak jdu od toho. Takže musím se v tom, i když už to pak mám na sobě, tak se v tom musím cítit. Tak a teď mě zajímá důležitá věc pro mě. Věříš a důvěřuješ těm, co ti radí? No, teď momentálně budu muset. Jo? No, jasně. Tak jsem rád, prosím tě. Tak já jsem si pro tebe připravil takovou malinkou škálu něčeho, co by mě se na tobě líbilo. Takže buď jsem zvolil bundu, to je takový ten základní, vezmeme to od zhora dolů. Našel jsem samozřejmě džíny. Volím věci, které jsou v mých očích pro tebe velmi praktické. To znamená, nebudu tě oblíkat do něčeho, co si myslím, že rozhodně nebudeš nikdy využívat. To znamená, vzali jsme volnější bundu, volnější džíny. Není to nic úplného, jsou volnějšího typu. My tomu říkáme takový ty boyfriendy. To znamená, že si myslím, že tato varianta bude dobrá. Pak, aby jsme trošku udělali malinko, jenom elegantní styl, ale zároveň, aby to bylo i pro tebe takové trošku volnější a nemoc u těla, tak jsem našel tuhletu košilovou vestičku. Tím, že tady je taková vázačka, tak si myslím, že to dává takový ten šmrnc té ženskosti, že to je takový to elegantní a zároveň sportovní. A já rád kombinuju věci, které úplně nejsou moc barevně přeplácaný. To znamená, že volíme barvu bílou, modrou a jako doplněk, tak samozřejmě boty. A jelikož chceš být více ženská, tak si myslím, že ty podpatky jsou velkou nutností. Koukáš na mě, že tak asi, no uvidíme, co jsi si vymyslel, ale myslím si, že tahle varianta, až to uvidíš na sobě, bude ta nejlepší. Dobře, já to nechám v tvých rukách. Takže já tě poprosím, převlečeme. Jasně. A uvidíme. Určitě. Já si myslím, že Hanka patří mezi figury žen, které si můžou dovolit cokoliv. Nemusí se bát. Není moc vysoká, není ani malá. Její postava je v podstatě klasická ženská figura. To znamená, že je to spíš o hlavě. Honem na make-up a z Hanky bude kočka, že partner bude určitě žárlit. Takže nejdřív chci říct ohledně těch minusů. Máte trošku problémy tady s kůže. Což se snadně dá zamaskovat tím make-upem. Další věc. Tě víčka. Víčka nejsou tak velký, proto nemůžeme tam dát prostě, já nevím, hodně těch stínů, anebo nějak to až velice zvýraznit. Ale hlavně z těch plusů máte nádherné obočí a moc hezké rty. Takže to, co uděláme dny, tak to bude hezká čistá pleť a hezký contouring. Obočí, zvýrazníme obočí a zvýrazníme rty. Podle mě Hanka je velmi pěkná ženská a naším úkolem hlavně vrátit to sobě vědomí a ukázat jí, jaká může být a jaká je vevnitř.
tom líčení vždycky je potřeba hlavně najít silné stránky a zvýraznit to. Takže Hanka za prvý chtěla nechat široké obočí, což jsme nechali. Měla nádherné řasy. A jsme tam přidali jenom trošku řasenky a jako zvýraznili to stínama. A nalíčili výraznou pusu, takže já si myslím, že v jednoduchosti je síla. Tak jsme hotovi a můžete se jít převlíct. Slavnostní chvíle je tu. Hanka se poprvé uvidí po proměně v celé své kráse. Jste zvědavá? Jsem. Hodně? Hodně. Myslím si, že máte být proč, máte důvod. Já vás ještě takhle trošku upravím, než vás úplně odhalím, abyste se viděla sama. Jak jste prožívala celý den, celou tu proměnu? Jo, užívala jsem se to. Jo, bylo to příjemný? Mm-hmm. Odpočinula jste si. Jak se cítíte teď vnitřně? Máte pocit, že už to sebevědomí tam je, aby se ty chlapy otáčely? Určitě. A je to taková jako nervozita, protože fakt nevím, jak vypadám. Mm-hmm. Já vás uklidním, vypadáte hodně dobře, až výborně. No, tak to je účel, proč jsem šla sem? Dobře. Já si myslím, že máme ten správný čas na to, abych vám ukázal, jak vlastně sama vypadáte, protože já už jsem vás viděl, i kolegové vás viděli, ale teď je ten čas, abyste se viděla i vy. Tak jdem na to. Jste na to připravená? No, jsem. Takže se připravte, já vám tady takhle strhnu oponu. Neuvěřitelný. Klidně pojďte trošku blíž, pojďte se na sebe podívat. To není možné, ani abych byla já. No jste to vy, koukněte se vy. To je neuvěřitelný. Co říkáte, na oblečení, na vlasy, no, na make-up? No, všechno nádherný, já nemám slov. Krásný. No. Já jsem teda jako úplně taky až dojatej, protože to vypadá opravdu moc hezky. Myslím si, že tady je důkaz toho, že stačí fakt málo a udělá to ve výsledku opravdu hodně. Ty vlasy, oblečení, make-up. No, tak to každopádně. Decentní a moc hezký. Když jsem se vlastně poprvé viděla v tom zrcadle po té proměně, tak jsem si tak jako v duchu říkala, teď to nemůžu být ani já. Je to úžasný, je to prostě nádherný a mám z toho skvělý pocit. Objevila jsem v tom zrcadle ztracený a znovu nalezený sebevědomí. Proměna splnila svůj účel, který měla splnit. Model, který jsem vybral pro Hanku, je v podstatě v mých očích něco, co je praktický a pohodlný. Samozřejmě, musel jsem podtrhnout tu ženskost, to znamená vysoký podpatky je podle mě základ. Volili jsme bílou takovou halenkovou košilovou vestičku, která má různé aplikace v podání, volánku přes rameno. Samozřejmě takový ten elegantnější způsob byla ta černá vázanka. Tím, že ten vrchní díl je víc takový elegantní a Hanka chtěla být víc taková jako usedlejší a sportovnější, tak jsem volil džíny, samozřejmě ne úplně u těla, ale my tomu říkáme takový ty boyfriendy, že to je na ten pánský způsob. Samozřejmě dílka se ohrnula a to nejdůležitější byly ty podpatky. Samozřejmě barevné kombinace jsou v základu, to znamená, že bílá s modrou seděla a aby jsme to něčím trošku rozsekli, tak ty boty v podstatě byly svítivě oranžový, což pro mě dává takový ten poslední look toho, že ten model je jako úplný a kompletní. Hanka podle mě opravdu rozkvětla v tu dobu. Když ona uviděla ten výsledek, to bylo opravdu nádherně. Jako a proto tu práci děláme. Jako proti emoci, že jo? Tak Hani, tohle není úplně všechno. Ještě mám pro vás takové velké, malé překvapení. Ale poprosím vás, abyste zavřela oči. Uh-huh. Abyste vlastně nevěděla, o co se jedná. Takže zavřete oči a chvilinku vydržte. Tak, teď můžete oči otevřít a můžete se otočit. Hani, to jsi ty. To je neuvěřitelné. Tohle je moje žena? No ano. Ano, klidně se není šáhněte, je to celá živá. Já vůbec jako, to mi vypadáš dobře. To je nádherná, to já mám normálně, jste mi udělal z manželky. Jako princeznu. No, já bych vám se moc každopádně poděkovat, ale samozřejmě nemálo celému týmu, že jo. No já jsem úplně jako, já jsem v šoku.
vypadáš prostě neuvěřitelně. Tak každopádně jsem moc rád, že moje žena opravdu vypadá jakoby nádherně. Nádherně. Teď samozřejmě... Ona byla krásná už předtím, ale určitě, chtělo to trošku byla, jenom, ale jako trošku doladit. Jako opravdu udělal na 120% úplně jiného člověka. Je tahle ta reakce správná? Je. Takhle to, kvůli tomu to bylo? Ano. Takže a jste ráda, že jsme ho sem přizvali? Abych pravdu řekl, jsem to nečekala, že vůbec se na mě přijde podívat vlastně do salonu. Do salonu. Musíte se za ní otáčet, protože tam byl ten cen. Teď nespustím z očí, tak, protože tohle to je prostě nádhera. Já nemám slov. Já jsem opravdu moc šťastný, že tady moje žena byla. Anička moje. No, bylo to úplně úžasný pocit, já jsem jako vůbec nevěřil svým očím, já jsem vlastně přišel a byl to úplně jiný svět prostě pro mě, byl jsem fakt moc mě překvapený. No já o ní teďka budu zápasit, bojovat, teď už ji, jak jsem vám říkal, nespustím z očí, takže samozřejmě teď budu zase žárlivý na jednu stranu, ale jsem rád a jako jak říkám, já o ní budu teďka opravdu bojovat. A nejvíce mi líbilo opravdu jakoby celkově ty vlasy, ty byly opravdu krásný a vůbec jakoby všechno, celkově ta pleť byla taková mladá, taková svěží. Cítil jsem tam hrozně jakoby pozitivní energii, takže to bylo to asi nejvíc. Myslím si, že proměna se povedla a celkový dojem, v podstatě i pro manžela, je u mě za 100%. Jsou věci, které opravdu ráda asi vyslechla a ta změna byla velmi jako patrná. V mých očích hodně stoupla, protože jakákoliv rada, kterou jsme jí mi dali, já respektive za oblečení, byla vidět, že si ji váží a že ji vnímá. Reagovala na ní a velmi pozitivně. Jako reakce partnera byla nečekaná. Určitě jsem v jeho očích stoupla na více procent. Určitě se budu snažit teď víc líčit, protože v tom i ta ženskost je. A díky tomu, díky té Aničce, která mě líčila, tak mi poradila a řekla mi, co by mě slušelo a co ne. Takže tomu se budu snažit spíš více k tomu i věnovat. Je to ten důvod, proč jsme vlastně dělali tu změnu, proč jste se přihlásila? No, samozřejmě. A já jsem nadšená a hlavně nečekala jsem, že Milan přijde. Že vůbec se odváží sem vlíst. Nechodíte normálně do salonu? Já vůbec ne. Tak. Ale jako, ne, já si myslím, že... vůbec mě nemrzí, že jsem dneska přišel teda, jako, no, já si myslím, že se to povedlo, já z toho mám taky ohromnou radost, protože tam je vidět, že někdy méně udělá více, takže opravdu stačí někdy opravdu málo, udělá to ve výsledku velkou změnu. Máte pravdu. Já vám moc děkuju za celý tým, jsem rád, že jste se přihlásila, že jste nám dala tu možnost na vás pracovat a udržujte si to dál, ale to není ještě všechno. Já proto, abyste si tohle všechno mohla udržovat, tak mám pro vás dárek, který dostanete, abyste se o sebe mohla starat doma sama. A budou to vlastně produkty, které jsme vám tady na vás používali po celou dobu té proměny a to vy budete moct sama doma používat. Tak děkuju. Nemáte zač. Ještě jednou děkuju moc. Já taky. Vám děkuju, že jste přišel. Já vám taky děkuju. Tak a mějte se hezky a hlavně hlídací. No tak teď už ji nespustím z očí, jak říkám, teď už je moje. Takže Haničko, jdeme a já vám ještě jednou moc děkuji celému týmu. Tak jo, mějte se. Naschledanou. Hanky proměna pro mě bylo velký překvapení, tak já jsem jí dělal vlasy a konzultovali jsme s kolegama, jak bude vypadat, ale když jsem jí viděl pak na finále, jak byla kompletní s make-upem i s oblečením, tak musím říct, že jsem byl úplně zaražený, protože se to hodně povedlo. Myslím si, že tam opravdu vynikla ta ženskost a ona chtěla, aby se za ní chlapi otáčeli a myslím si, že tohle se hodně povedlo, takže já z toho mám obrovskou radost.